Dobrý den, vážené dámy a pánové. Já myslím, že občané v této zemi očekávali od nové vlády, že bude řešit otázku ekonomiky, rozvoje ekonomiky a hlavně zaměstnanosti, protože myslím, že většina lidí, kteří v posledních měsících ztratili zaměstnání, tak netouží po sociálních dávkách, ale ráda by pracovala za slušnou mzdu. Místo toho pan nový ministr Drábek jenom oznamuje, jaké sankce provede vůči zaměstnancům, vůči lidem, kteří ztratili zaměstnání, a ještě navíc oznamuje, že místo toho, aby řešil otázku zaměstnanosti, tak bude dělat reorganizaci služeb zaměstnanosti, rušit úřady práce, přenášet je na úroveň kraje a podobně. Zdá se, že zřejmě kdo nemá řešení, tak dělá reorganizace. A to si myslíme, že je cesta, která není v pořádku, protože tak, jak už tady bylo hovořeno o evropských penězích, tak jenom v rámci ministerstva práce se řádově je k dispozici přes 50 miliard korun na evropské projekty, které mají většinou úřady práce připravené, ale ministerstvo je za ministra Nečase nebylo schopno zúřadovat a za 3 roky z toho vyčerpalo asi jenom necelé 2 miliardy korun. Jenom tyto prostředky, pokud by se protočily přes ekonomiku, tak přinesou samozřejmě jednak příjmy do státního rozpočtu, ale samozřejmě i přinesou nové pracovní příležitosti a pomohou ekonomice. To je věc, kterou by se mělo ministerstvo práce v první řadě zabývat, vyčerpat do mrtě peníze, které máme k dispozici z Evropské unie, a nenechávat je jako dobročinnost pro Brusel. Druhá věc, musím reagovat na některé návrhy na změnu zákoníku práce, které tedy TOP 09 měla ve svém programu a které dneska realizuje, přestože jsou naprosto nesmyslné. Postihovat lidi za to, že ztratili práci, podpora v nezaměstnanosti v prvních 5 měsících není žádná dobročinnost ani ze strany státu a nikdo se na nikoho neskládá, protože každý z nás, který pracuje, tak platí daně, platí sociální pojištění a z toho vyplývají taky určité nároky, které musí stát zajišťovat. Jiná věc je samozřejmě u lidí, kteří jsou dlouhodobě nezaměstnaní. Proto taky například postih za to, když zaměstnanec dá výpověď nebo se dohodne na ukončení pracovního poměru tím, že nedostane podporu nezaměstnanosti nebo že po dobu odstupného nebude dostávat podporu nezaměstnanosti. To jsou věci, které prostě nemají období a které vlastně jsou trestem za to, že člověk třeba hledá jiné zaměstnání. Navíc z ekonomického hlediska, jestliže někdo odejde z jednoho pracovního místa, tak na to pracovní místo někdo nastoupí. Prostě nemá to žádný význam a smysl, jsou to drobné změny. Možná v té souvislosti ještě bych upozornil i na otázku rozšíření možností řetězení pracovních smluv na dobu určitou, což je další nešvar, který už ve společnosti se podporuje, protože samozřejmě tito lidé jsou fakticky v nelehké úloze, protože nedosáhnou na žádné například půjčky, nemají možnost dlouhodobě si plánovat rodinu a podobně, protože žijí ze 3 měsíců na 3 měsíce, na půl roku a podobně. Teď je snaha prodloužit ze 2 až na 5 let možnost tohoto řetězení vlastně pracovních smluv na dobu určitou a opět vytváření další nejistoty a přenášení podnikatelských rizik zaměstnavatele na zaměstnance. To je věc za situace, kdy zaměstnavatel říká, do mých podnikatelských aktivit nám nezasahujte, to je naše věc, my jsme tady majitelé, manažeři a pracujte to, co vám řekneme. A na druhé straně vlastně tyto svoje rizika přenáší na zaměstnance. Otázkou je taky, aby lidé za práci dostávali slušnou mzdu. 4 roky se nevalorizovala minimální mzda, ačkoliv průměrné výdělky v zemi rostou, ačkoliv rostou životní náklady a náklady například na dojíždění do zaměstnání a náklady spojené s výkonem zaměstnání a vůbec dopravy do zaměstnání. Zdá se, že zřejmě se opět vytváří ten prostor, který tady byl už předtím za Klausových vlád. Malá, nízká minimální mzda vede k tomu, že se vyplácejí mzdy vlastně na černo, na ruku.
to je věc, která, na kterou je potřeba taky reagovat. A ukazuje se v neposlední řadě, že nakonec tato vláda přes pana ministra Drábka a ministra financí Kalouska zřejmě přece jenom progresivní zdanění zavede, ale nikoli v těch, kteří mají nejvyšší příjmy, ale chce progresivně zdanit pracující důchodce. Myslím, že to bude opravdu významný přínos pro státní rozpočet, když uvádějí, že chtějí zdanit důchodce, který pracuje a má více jak trojnásobek průměrného výdělku, což je výdělek na úrovni někde 60-70 tisíc, nevím, kolik takových pracujících důchodců je, ale to jsou jen takové obrzličky, aby se odvedla pozornost od toho podstatného. Nejdůležitější to, co vnímáme v této době, je řešení ekonomických dopadů, ekonomické krize na české hospodářství, na zaměstnanost, a tato vláda nedokázala dodnes odpovědět na otázku, jak chce řešit zaměstnanost v regionech nejvíce postižených nezaměstnaností. To souvisí i s tou dopravní infrastrukturou, kam nevede pořádná silnice, železnice, tak tam nepřijde žádná investice. To je prostě realita. Proto vyzýváme vládu, aby se zabývala v první řadě tím, co lidi zajímá, a neurážela je sankcemi, které vyhlašuje na různé sociální zajištění, aby lidem zajistila práci a zajistila práci za slušnou mzdu.